Tady ahoj a dobrý den všem. Jmenuji se Pavel Budil a mou profesí de facto celoživotní je, nebo jsou stavební práce, potažmo zednické práce. Dneska už bych neměnil za jinou. To je tak asi zhruba všechno na úvod a jestli chcete, můžete se mě ptát na cokoliv. Jak jste se k této práci dostal? Jsem se dostal na střední stavební průmyslovou školu, kterou jsem teda zdárně po 4 letech ukončil. Potom následovala 2letá vojna, prezenční služba. A po této službě vojenské už jsem vlastně vlétl do provozu stavebního a od roku 95 na živnostenský list, ale v podstatě celý život. Kolik si zedník dokáže vydělat? Tak to je hodně, hodně specifická otázka a asi bych to ani nerozváděl nějak v číslech. Záleží, jak je který zedník nebo prostě řemeslník šikovný, což je hodně důležitá věc. Kolik má práce a kolik si je ochoten nebo si troufá za svý práci říct, tak, aby by byl spokojený on a samozřejmě zákazník hlavně. Co jste ve své práci nejvíce pokazil? Když se člověk učí nebo postupně jak roste nebo zraje řemeslně, tak se všechno nepodaří, že člověk byl naivní a důvěřoval třeba ve spolupráci s větší firmou, že jsem důvěřoval a ostatní převálcovali. Ale jinak jako kvalitou prací, když jsem něco pokazil, tak buď mi to bylo řečeno někým, kdo byl nade mnou, nebo nějaký starší řemeslník, zedník teda, tak mě řekl, co dělám špatně a já jsem si to opravil sám. A hlavně pak jsem si to pamatoval, že takhle teda ne. Tak můj profesní sen, když jsem začínal a vlastně se nějaké věci dařily, tak samozřejmě v tom mladém věku, tak okamžitě jakoby vám zroste sebevědomí ve smyslu, jakože není nic, co byste nedokázali postavit nebo zrekonstruovat nebo cokoliv. A máte tím pádem i velký sny do budoucna. A zase, díky po těch 35 letech, tak jsem se naučil spíš nesnít, ale tu realitu dělat teda jako pořádně a profesi zedníka jako já nesním. Z mýho pohledu pracovní sen, mít dobrý zákazníky, mít dobrý klienty, aby to dobře dopadlo. Co je povinná výbava zedníka? Tak já si myslím, že určitě šikovné ruce, protože nářadí dneska si může, a samozřejmě dobrý nářadí, kvalitní, což si myslím, že taky dělá, dejme tomu třeba 50% úspěchu, ale 50% nebo 40 na 60 jsou tam ty ruce a jako hlava. A když se to skloubí dohromady, tak potom si myslím, že člověk dokáže jako být kvalitní a solidní řemeslník. Máte chuť a sílu po práci si ještě něco zdokonalovat nebo zrekonstruovat u vás doma? Otázka s úsměvem, odpověď taky. A je to všude stejné, asi prostě po práci. Já osobně jsem rád, když mám klid, a protože se věnuju i jakoby rekreačnímu sportování, tak radši vypadnu někam na kolo, na lyže, to je jedno, někam do hor, než abych se patlal v obkladech ještě doma. Závěrem teda bych vám chtěl poděkovat za vaše otázky. Pokud by byly nějaké další z vaší strany otázky, rád odpovím a zároveň bych chtěl ještě říct, že mě klidně můžete najít na portálu, který se jmenuje Nej řemeslníci, kde jsem už pár let zavedený a mám, vlastně jsou tam i reference na moji práci od konkrétních lidí, potažmo zákazníků teda mých. Takže i tam se můžete podívat a nebo mě kontaktovat.